nějakou jasnou linku a myslím, že tohle je také otázka na to, jaká je ta hlavní linie z české zahraniční politiky a také na tu, řekněme, personální otázku, jak dlouho se pan Petříček udrží v té pozici. Tak myslím, že to bude mnohem důležitější na to, jak se mu podaří tuto tématiku navrátit. Je vlastně vůbec důležité, kdo tu návštěvu dohodl? To byla velká debata o tom zase návštěvy a zahraniční politiku Andrej Babiš domlouvá sám, nebo tady angažmá Černínského paláce, nebo Hynek Kmoníček v pozici ambasadora, že by vyvinul nějaký tlak, Teodore? No, nebylo by to důležité, kdyby z toho pánové Petříček a Babiš neudělali takové téma, že? Protože oni se začali veřejně hádat, kdo to teda způsobil, kdo to dojednal, no a tím pádem to začalo být vůbec zajímavé. Kdyby to proběhlo, že by si řekli, tak zavolej ty nebo ty a prostě jeden z nich by to udělal přes velvyslance nebo prostě jinými kanály, tak by to vlastně bylo úplně jedno. Důležité je, že Babiš to pozvání dostal, že se to dojednalo a to ono, jak tady už několikrát zaznělo, že to mělo z americké strany tu, jakoby, že se kladl důraz na to, aby to bylo pojaté v celkem velkolepém tedy stylu. Takže já se obávám, že tato malá trhlina navenek, ale vlastně docela jakoby důležitá, protože je vidět, že Babišovi se nelíbí, že by agendu zahraniční politiky měl na starosti jenom minister zahraničí. On chce hrát ne určitě dne druhé housle, pokud jde o zahraniční politiku, chce jakoby být v tomto ohledu hodně na scéně. Takže myslím si, že těch trhlin tady bude pomalu čím dál tím víc. No ale obecně platí, že zahraniční návštěvy nebo návštěvy hlavy státu, návštěvy předsedy vlády tak dojednává. Ta, která ambasáda. Je to tak, Dane? My jsme tady připomněli ten vývoj. Já myslím, že návštěva Andreje Babiše se začala vážně na stole připravovat vydáním Nikulina a jeho setkáním Babiše se Paulem Ryanem loni na jaře s tehdejším šéfem sněmovny. A od té doby si myslím, že se krok za krokem prostřednictvím české ambasády ve Washingtonu a i velkou aktivitou Stephena Kinga, amerického velvyslance tady v Praze, který opravdu je vidět, že si našel cestu k oběma lidem, jak Babišovi, tak k prezidentu Zemanovi, což je mimo... Zavřené dveře nemá, na rozdíl. Zavřené dveře nemá a ukazuje se, že v tomhle je mnohem úspěšnější, než byl jeho předchůdce pan Shapiro. A já jenom si se vrátit k tomu, že bohužel tím výsledkem toho přetahování, přetlačování mezi premiérem Babišem a ministrem Petříčkem bylo už to, jak jsem zmínil, že nebyl dneska u toho jednacího stolu. A ta vina je na obou stranách. Já ji trošku víc dávám za vinu Andreji Babišovi, který už v roce 2014 se přece chlubil, že si platí cestu do Ameriky, tenkrát jako ministr financí sám, což bylo z mého pohledu furianské gesto. Když je někdo minister financí, tak mu to má samozřejmě platit vláda. Ještě někdo z české politiky, kdo vám tam zásadním způsobem chyběl v té delegaci? No tak minister obrany. Pokud se jedná o vládních zakázkách tak důležitých, tak by tam měl být spíš než náměstek, byť Jakub Dolanský, si myslím odborně a komunikačně. Landovský, pardon. Ho zastoupil víc než dobře. Ale už jenom výraz druhé strany by to bylo na místě. Petr Boháček. Já jsem chtěl jenom zmínit, mohl tam ještě být ředitel NÚKIB, pan Dušan Navrátil, pokud tam byl jeho protějšek, který řešil kybernetickou bezpečnost. Tam samozřejmě ty vztahy personální jsou také trošku komplikované a nevím, jestli jsme zmiňovali, jestli tam byl ředitel úřadu pro zahraniční styky a informace, což by také logické. Právě že ne, a to byla ta velká spekulace, zda úřad pro zahraniční styky a informace náhodou nejde tím špatným směrem, což by teoreticky CIA mohla potom naší rozvědce a potažmo premiéru Babišovi vyčítat. Mimochodem, Dane, to bylo to teď nedávno komentář Jaroslava Kmenty, slyšeli jsme už Teodora Marianoviče, která říká, že on si nemyslí, že by zrovna toto měl být důvod návštěvy Andreje Babiše v Langley. Byla to jednoznačně pochvala tedy spíše? Já souhlasím s Teodorem, že to bylo uznání služeb českých tajných, jejich významu, dobré spolupráce a zároveň, že to mohl být i zkaz českému prezidentovi, že to nejsou čučkaři. Rozumím. A teď ještě jedna věc, protože jsme odbočili trochu od ministra obrany, který chyběl, a odbočili jsme od zakázky na... Kolik to má být? 12 vrtulníků, protože to není nikterak významné číslo. To nejsou letouny Casa, to není Temelín, není to radar. To 12 vrtulníků, byť to je samozřejmě také hodně peněz. Tak
považovat to s nějakou mírou tolerance za to důležité téma, kde se láme chleba, měl by tam skutečně ministr obrany být? Roman Joch? No. 12 helikoptér není samozřejmě velké číslo. Jedná se o symboliku. Za prvé, že zvyšujeme výdaje na naši vlastní obranu. A za druhé, že trošku pomáháme vyrovnat tu evropsko-americkou obchodní bilanci, která je ve prospěch Evropské unie a ve prospěch Spojených států. Což je prostředek, jak otupit ten Trumpův protekcionismus a říct mu, podívejte, my kupujeme od vás více zboží než doposud. To znamená, rozmyslete si to s těmi tarify na evropská auta, což by nejvíce poškodilo německou ekonomiku, ale samozřejmě i naši ekonomiku. Takže přítomnost ministrů by pochopitelně byla dobrá, ale nemyslím, že je nezbytně nutná, že možná důležitější než nákup helikoptér, doufám, že to takhle dopadne, aby ten Trumpův protekcionismus byl otupen, je právě otázka energetická. Trump dlouhodobě má relativně tvrdé vztahy s Německem kvůli snaze Německa vybudovat další plynovod Nord Stream 2 na dně Baltského moře, což pro nás není až tak zásadní problém. My jsme napojeni na německou energetickou soustavu, máme domluvený plyn z Norska v nejhorším případě, ale to velký problém pro země na východ a jihovýchod od nás, které by byly výrazně závislé na tom, jak je Rusko bude vydírat, případně tlačit. Takže v této otázce Trump ku podivu jako americký nacionalista dělá něco, co je v podstatě v zájmu jednoty evropské. On je kritický v Evropské unii, preferuje bilaterální jednání, ale tím, že tlačí na Německo, aby raději tento plynovod si ještě rozmyslelo, v podstatě strašně posiluje evropskou jednotu. No i v tom, když chodí potom za spojence Německa a nabízí jim americký plyn? Čím více zdrojů, čím větší možnost diverzifikace, tím lépe pro Evropu. Jak říkám, ruský plyn je pro nás stále levnější než norský. Ale máme tu pojistku, že kdyby Rusové totálně zavřeli přívod plynu k nám, tak můžeme minimálně třetinu naší plynové potřeby, což je tak akorát pro přežití republiky, čerpat z Norska, byť budeme platit více. Takže otázka, kolik procent plynu nakoupíme od těch nebo od těch, kolik ze severní Afriky z Kataru, je méně důležitá než vůbec ta možnost, že můžeme v nejhorších případech dovážet plyn z různých zdrojů. Mimochodem, teď během naší debaty už můžeme vidět premiéra Andreje Babiše, který už dostal dopis. Ano, dostal onen dopis, který ho vyzývá k hlasitějšímu postavení se za Venezuelce, co se týče té aktuální politické debaty, koho vlastně uznat za právoplatného lídra jedné z jihoamerických zemí. A vidíme, že se schyluje k předposlednímu bodu návštěvy českého premiéra ve Spojených státech. Vidíme Jinka Kmoníčka, o kterém tu také byla řeč. Každopádně za malou chvíli uctění památky Tomáše Garrigua Masaryka, prvního československého prezidenta, se kterým Andrej Babiš ostatně svou návštěvu ve Spojených státech spojoval. It's my great pleasure to welcome you all, American friends of the Czech Republic, ráda, the Czech vás community. Přivítat americké přátelé České republiky, českou komunitu, že vás zde mohu přivítat u příležitosti výročí 167 let od narození prvního československého prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. Setkáváme se každoročně. Letošní setkání je unikátní. Nyní si vyslechneme českou a americkou hymnu. Prosím, Reggie, čekáme na vás. Kde domov můj, kde domov můj? Voda hučí po lučinách, bory šumí po skalinách. Vtav zde skví se jara květ, zemský raj to napojet, a to je ta krásna země, země česká, domov můj, země česká. Do
domov můj. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say, does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave? Thank you very much, Reggie. I would like to welcome Reggie. Chtěla bych přivítat hosty, kteří potřebují si sednout. Paní Hašková, prosím. Paní Babišová. Pane velvyslanče, prosím vás o několik slov. Ladies and gentlemen, dámy a pánové, vážený pane premiére, paní Babišová, vážení přátelé České republiky, setkáváme se zde na tomto místě několikrát každý rok, abychom si připomněli Tomáše Garrigua Masaryka, člověka, kterému by bylo 169 let, byl by tolik let mladý nebo starý. Víme, že ne každý z nás může tvrdit, že po 169 letech si na něj někdo vzpomene a že jeho myšlenky jsou stejně živoucí, jako byly za jeho života. Letos máme unikátní příležitost výjimečného hosta. V den Masarykových narozenin zde vítáme premiéra České republiky, pana Andreje Babiše, který se před několika okamžiky setkal s prezidentem USA Donaldem Trumpem. Dovolte mi, abych poprosil pana premiéra, aby se s námi podělil o několik slov. Pane premiére, prosím. Mr. Ambassador, vážený pane velvyslanče, ladies and gentlemen, dámy a pánové, vážení hosté, je to pro mě čest a je to pro mě radost mít tu možnost navštívit USA poprvé ve funkci premiéra. Chtěl bych poděkovat za vřelé přijetí, které jsem dostal mě. Dnes 7. března si připomínáme výročí narození Tomáše Garrigua Masaryka. Byl to první prezident nezávislého Československa. Jsem velice šťastný, že tento konkrétní den mohl být zde, v této zemi, která tolik znamenala pro TGM v jeho osobním životě, politické filozofii a během jeho politické akademické kariéry. Masaryk byl celý život podporovatelem česko-amerického přátelství a vždycky podporoval americké ideály a hodnoty. V roce 1878 se setkal a oženil s Charlottou Garrigovou a nejenže přijal její jméno, ale také její názory. V roce 1918 opět navštívil USA. Zde podporoval nárok a právo na sebeurčení národů tehdejšího Rakouska-Uherska. A tehdy se dozvěděl o ustavení Československa a s tím, že se on stal prvním prezidentem této nové nezávislé země. USA a krajani hráli zásadní roli při procesu ustavení Československa.
Duch americké revoluce, lidských práv, zastupitelské demokracie a lidové vlády byly zásadní při formování právního a státního rámce nezávislého Československa. A TGM nesl standardu této nezávislosti. Učil nás, že každá demokracie stojí a padá s angažovaností občanů vůči otevřenému dialogu, lidským právům, svobodě, demokracii. Tyto hodnoty, to si musíme uvědomovat, nejsou automatické a vždycky se musíme snažit je chránit a zachovávat pro budoucí generace. Děkuji vám mnohokrát za pozornost. Thank you, Mr. Prime Minister. A prosím pana Kasika, zástupce amerických přátel České republiky. Děkuji, pane velvyslanče. Jménem amerických přátel České republiky, předseda Fred Malek a všichni naši kolegové vám vás chtějí pozdravit, pane premiére, vítáme vás, vaši manželku, na tomto velice unikátním místě v českých amerických srdcích. Společně s Wilsonovým pomníkem v Praze, Masarykův pomník symbolizuje historické vztahy a přetrvávající vazby mezi českými a americkými lidmi. Jsme skutečně hrdi na to, že se nám podařilo ve Washingtonu instalovat tento pomník a jsme velice rádi, že čeští představitelé tento pomník navštěvují. Když si připomínáme takové historické události, jako 169. výročí narození TGM, tak naší misí je podporovat silné vztahy mezi USA a Českou republikou. Od historické sametové revoluce Česká republika se stala klíčovým strategickým diplomatickým partnerem USA. Je to místo, kde vzniká mnoho vzájemně prospěšných firemních vazeb, je zde možnost pro kulturní rozvoj. Vaše přítomnost, pane premiére, ve Washingtonu tento týden je klíčový krok k podporování česko-amerických vztahů. To povede ještě k lepší spolupráci v budoucnu. Přejeme vám mnoho úspěchů během vašich setkání a konzultací. Velice vám děkuji. Děkuji vám. Toto uzavírá tuto část ceremoniálu a děkuji panu premiérovi a jeho manželce, že s námi oslavili příležitost. Zbývá ještě doplnit, že samozřejmě celý program, ten dnešní návštěvy českého premiéra ve Spojených státech uzavře matiné na české ambasádě ve Washingtonu. To bude úplně poslední bod a samozřejmě, co se bude dít potom, na to se za malou chvíli zeptáme. Toto ovšem byla nedílná součást návštěvy každého českého předsedy vlády, každého českého představitele, který do Spojených států zavítá, setkání s krajany, připomenutí dlouhé linie Česko-Slovensko amerických vztahů, které začaly v moderní době právě setkáním, které se odehrálo před 101 rokem, setkáním Tomáše Garrigua Masaryka a Woodrow Wilsona, kdy Tomáš Garrigue Masaryk tehdy jako přední odborník na Rusko odjížděl do Spojených států na konzultace a právě tam začal ten velký lobbying za to, aby vůbec se Česko a Československo mohlo ustanovit jako nezávislé na Rakousku-Uhersku po první světové válce. Je to vůbec ještě, pánové,
životaschopná linie česko-amerických vztahů, když pomneme Woodrowa Wilsona jako tvůrce nadnárodních institucí a trumpovskou politiku, která staví naopak na národních státech. To je právě ta možná reál politika, o které tu hovořil Roman Joch. My máme k Woodrowu Wilsonovi velkou úctu, samozřejmě spoluzakladatel našeho státu. V Americe až tak populární nebyl. Například americký senát odmítl jeho životní dílo Společnost národů. Amerika se nikdy nestala členem. V 20. 30. letech většina Američanů vnímala americké angažmá ve velké válce, jak ji tehdy říkali, netušili, že přijde druhá světová, za chybu, za omyl. To znamená, Amerika se vrátila k izolacionismu až otřesná zkušenost druhé světové války a appeasementu a ustupování totalitním mocnostem, útok na Pearl Harbor, v podstatě americký izolacionismus zabili jako politickou silnou sílu a Amerika se vrátila k aktivní roli. Takže pro nás ta symbolika je stále důležitá. Jsou tady velké podobnosti. Oba dva byli univerzitní profesoři. Bylo zmíněno, že Woodrow Wilson byl zatím jediným univerzitním profesorem, který se stal americkým prezidentem. Oba dva byli silní moralisté. My si ho budeme připomínat, ale pro aktuální česko-americké vztahy jakési odkazy či vzpomínky na Woodrowa Wilsona nebudou tím nejsilnějším argumentem pro moderní současnou Ameriku. Theodor Marjanovič píše Truman než Wilson. Já souhlasím s co zaznělo, že jakoby samozřejmě ta linka Woodrow Wilson Masaryk je důležitá spíš pro nás tady než pro Američany. A možná i v Americe pěstují právě krajané, kteří jsou vždy součástí těch návštěv, jakoby ve smyslu, že tedy prezident český nebo premiér, když zavítá do Ameriky, tak se s nimi setká, pohovoří s nimi, oni obvykle už neumí moc dobře mluvit česky, ale mají aspoň třeba, já jsem se jako reportér, jsem byl za českými krajany v Iově, tak mají velmi vřelé, jakoby vztah, pěstují, jakoby kulturu českou, mají tam ulici, konkrétně v Cedar Rapids, která je, kde mají české hospody, tak tam prostě jsou jakoby na jídelním lístku, mají prostě česká jídla, jsou na to velmi hrdí, pyšní, mají tam muzeum. A je to něco, čeho bychom si měli vážit, byť ti lidé, samozřejmě jejich představa o tom, jak je život tady, jako o čem vlastně se tady naše politická kultura, jak je, dejme tomu, rozštěpená, nebo jako čím se tady zabýváme všemi těmi problémy, tak to jim je cizí. To jsou lidé, kteří už nemají jako přímou vazbu nebo přímé jakoby kontakty k tomu, co tady děláme. Je to takový folklor. No, jsme zase u toho. Barack Obama, ten Petrovi Nečasovi připomněl to, že pochází z Chicaga, kde je velmi silná česká komunita. Teď už žádný akcent na historické vztahy neslyšíme. Takže to je zkrátka běh času a nedá se tomu zabránit, nebo mohlo se něco udělat lépe? No tak teď to myslím si, že Barack Obama možná na to šel přes Chicago, Donald Trump možná dneska přes ty manželky, že tedy jako jeho první manželka byla, že jo, z našich tady krajů. A jeho nynější manželkou je Melania Trumpová, která je ze Slovenska. Tak dejme tomu, že z hlediska Trumpa nebo podstatné části Ameriky to je něco podobného. Možná pojďme ještě úplnému počátku té návštěvy. My jsme tu zamluvili slyšeli jsme to hlavně na tiskové konferenci, moment, který se tam odehrál, velmi diskutovaný dar Donaldu Trumpovi, který přivezl premiér Babiš. Byla to pistole pozlacená, Lindo, je ano, to tak? Ano, s nápisem Pravda vítězí a je na ní tuším vyrytý rok narození Donalda Trumpa. Tak jak hodnotíte tento dar, pane Jochu? No, je to vtipné darovat americkému, právě americkému prezidentovi zbraň. Revolvery my až tak moc nevyrábíme, takže pistole nebo puška je na snadě. Otázka je, jestli Donald Trump bude mít taky smysl pro humor a daruje našemu panu premiérovi například právě ten revolver. Uvidíme. Asi ne, nejspíš. Ale tak není to špatný dar, pochopitelně. Co by dávalo smysl? Nějakou starou partituru slavných českých hudebních skladatelů, pokud by ten americký prezident byl, pokud by hrál na hudební nástroje, já netuším, jestli Donald Trump hraje na nějaký hudební nástroj. Vím, že Karel Schwarzenberg, když byl ministrem, tak tehdejší americké ministryní zahraničí Condoleezze Riceové právě věnoval partituru Smetany, tuším, kterou si sám našel v pražských antikvariátech, obešel si je. Ona byla úplně úžasná, že takovýto historický dokument, ne formální dar, ale velice osobní dar,
ona jako bývalá klavíristka, která zvažovala předtím, než se dala na zahraniční politiku, kariéru profesionální klavíristky dostala. Takže to byl velice osobní a tudíž vynikající dar. Pistole je spíše formálně. Méně poetická záležitost. Ano. Já jsem to nezvedl náhodou, protože on to samozřejmě nemá být jenom symbol nějaký, on to navazuje na ekonomickou linii, kterou Andrej Babiš zvednul velmi výrazně v jednání Trump-Babiš. Šikovné české ruce, které jsou schopné velkých výrobků, tak skutečně české firmy, je to něco, co může mít ve Spojených státech dlouhodobý úspěch. Víme o Linetu, ale tak to je světová značka, nebo nové projekty, nové startupy, Kiwi.com ku příkladu, to jsou záležitosti, které ve Spojených státech mají úspěch. Ale mě by zajímalo možná, pánové, jak pane Boháčku, tak Teodore Marianoviči, je skutečně tato linka tak důležitá, jako si myslí Andrej Babiš, že by mohla být? Prosím. Myslíte tu ten dar nebo tu linku startupů a inovací? No obecně. Ekonomicky. Angažmá českých firem na poměrně náročném americkém trhu, který byl možná tato linie odstartována darem z uhersko-brodské zbrojovky. Tak já myslím, že určitě přece jenom se tady bavíme o největší ekonomice světa, největším inovačním potenciálu. Přece jenom na to je napojena ta inovační strategie a teď je otázka, jaké budou ty následující kroky. Přece jenom tam jezdit a mluvit o tom nestačí, pokud nemáme opravdu co nabídnout a tady myslím, přesně v tom kroku, že se neustále mluvilo o tom, že Česká republika je republika budoucnosti, republika inovací. Sám premiér Babiš to zmiňuje neustále. Vznikla ta symbioza s Karlem Havlíčkem jako tím reprezentantem té nové strategie. Ale otázka je, jestli opravdu budou ty obrovské investice do vědy, do výzkumu, do vzdělávání, které to podpoří a které budou tu reálnou substancí, nebo jestli skončíme u té hezké brožurky inovační strategie, která byla tedy dnes přeložena do angličtiny. A to mě trošičku odvádí k těm darům. Tady byl revolver, Václav Havel nosil knihy americkým prezidentům, takže myslím, že ten revolver je ještě dobrá cesta. Mohla to být také kniha například O čem sním, když náhodou spím. Ale psalo se o tom, že by to teoreticky mohlo spadat do té škály, co by tak Andrej Babiš mohl přivést, to je pravda. A je také pravda, že Donald Trump, který je podporován a podporuje Národní střeleckou asociaci ve Spojených státech, tak možná ten dar ocení, ale možná to ekonomické hledisko Teodora. No. Podívejte, ono zase Andrej Babiš nebyl tak úplně originální, protože Mirek Topolánek, když jel v roce 2008 za Georgem Bushem, tak mu přivezl pušku. Taky myslím. Ale George Bush, myslím, je poměrně vášnivý lovec. Teď nevím, jestli se to nepletu s nějakým jiným prezidentem. O Donaldu Trumpovi nevím, že by... Donald Trump rozhodně není lovec a ani myslím si, že George W. Tak to, Bush taky nebyl. Nebyl nějakým jako opravdu výrazným střelcem nebo nikdy si na to nehrál nebo se tak neprezentoval. Rozhodně Topolánek mu přivezl pušku a Bush tedy uznal jako... Říkal, že to je skvělý dárek. Nevím, jestli to teďka dneska tam probíhalo v podobném duchu, to jako když to byla jenom vlastně ta fotografie. Ale české zbraně jsou jedna z mála věcí, které se v Americe prodávají. To je jako významný artikl, který tam naše země vyváží. Rozhodně si ale nemyslím, že máme Americe v tuto chvíli nabídnout něco z toho, z té umělé inteligence nebo z těch opravdu z těch inovací. Česká republika by se chtěla takto prezentovat ve světě. Zatím se prezentuje spíš jako země piva a nebo případně, nevím, nějakých takových jako věcí, dejme tomu spíš jako knedlíků a tak dále, než aby tady bychom se nám podařilo se prezentovat tak, jako se třeba podařilo Bavorsku, které je také zemí piva, která je teďka ale velkým světovým tahounem, pokud jde o inovace třeba v automobilovém průmyslu. Tak Česká republika tak daleko zatím rozhodně není. Jestli to dotáhne, jestli tím způsobem bude jakoby úspěšná, tak pak jednoho krásného dne možná Americe něco nabídne a pak by to mohlo fungovat i opačným směrem. Zatím si myslím, že ty spíš inovace, které pokud jdou nějakým směrem, tak z Ameriky sem. Takže zatím to není vidět. Tedy ono to jsou velká strojírenská zařízení, zbraně, co Česká republika exportuje do Spojených států. Automobily také nikoli. Škoda vlastně nemá v Americe žádné zastoupení. Ale exportuje právě třeba to pivo. Jo? Když jdete v Americe do restaurací, a to i nejenom do těch jako restaurací tady na východním pobřeží, kde dejme tomu žijou Evropané, ale i do malých měst někde prostě v Novém Mexiku nebo tak dále, tak tam k mému překvapení tam čepují třeba Plzeň.
No, takže ono to, to je, to pivo je taková věc, která teda je pro Českou republiku typická, ale myslím si, že by to Babiš zrovna nebylo by dobré nebo taktní, kdyby tam přivezl teda sud piva nebo basu piv. To, to myslím, že by byl špatný dárek. Roman, jo, chtěl ještě podotknout. O to více, že prezident Trump je v podstatě abstinent. On nepije žádný alkohol. Minimálně v tomto stádiu jeho života. Taková je pravda. Pouze při společenských příležitostech bývá viděn se zdviženou sklenkou. To je fakt. Jaký bude mít Andrej Babiš úspěch a celá tato schůzka zase přetaví v něco reálného, to ukážou následující týdny, následující měsíce, následující roky. Teď je ale jedna důležitá otázka, co čeká Andreje Babiše v příštích minutách a v příštích hodinách. Je to otázka, na kterou už nám mohou odpovědět naši dva kolegové, Michal Kubal a Martin Řezníček, stále ve Washingtonu, stále v patách českému premiérovi. Pánové, ještě jednou dobrý den. Myslím, že stále ještě paták. Právě před malou chvílí tady končilo rozloučení. Vidíme, teď Andrej Babiš nasedá do kolony a pomalu se celá ta kolona vydá opět směrem k hotelu Hay Adams, která se stala takovou nepsanou základnou Andreje Babiše a vlastně celé české delegace během těch tří dnů pobytu tady v americkém hlavním městě. Pro dnešek ten, řekněme, oficiálnější program končí. Samozřejmě vrcholem byla návštěva v oválné pracovně, ale také Andrej Babiš velmi často mluvil o tom, že chce uctít památku prvního československého prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka, který se narodil právě 7. března. Večer ještě se koná gala večeře na ambasádě České republiky a tím pro dnešek ta oficiální část programu definitivně skončí. Skončí. Pomalu se rozcházejí hosté, kteří byli přizváni na tuhletu ceremonii z česko-americké komunity. Jsou to lidé, kteří se často účastní podobných akcí. Premiér Babiš tady hovořil o tom, že svobodu není možné brát zadarmo jako automatickou věc a měl velmi krátký projev, který jsme vysílali živě, takže jste ho slyšeli. Co se týče dalšího programu, po večerní gala večeři teda a po konci toho dnešního programu se zítra premiér Babiš vydá mimo jiné do kongresu, kde se setká s kongresovými špičkami. A čeká ho potom ještě několik schůzek během odpoledne a v podvečer potom návrat do České republiky. V tuto chvíli tedy kolona odjíždí směrem, jak už řekl Michal, do hotelu zpátky po třídě Massachusetts, což je třída, která vede diplomatickou čtvrtí Washingtonu. A to uzavírá oficiální část téhleté ceremonie. Za pár minut tedy Andrej Babiš zamíří zpátky do hotelu. A jak jsme říkali, zítra večer by měl zamířit zpátky do České republiky, kde by měl přistát zhruba popolední a jestli se nepletu, tak neděli potom zamíří. Opět na připomenutí toho, co se tady ozývalo také, to znamená 20. výročí vstupu České republiky, Polska a Maďarska do Severoatlantické aliance. Andrej Babiš bude na cestě do Varšavy, kde se koná oficiální vojenská přehlídka. Dovolte možná ještě jeden dotaz. Díky moc za to shrnutí programu. Slyšeli jsme také, jak hodnotí v rozhovoru pro Českou televizi premiér Andrej Babiš celou návštěvu v oválné pracovně. V jeho týmu třeba ozývají se hlasy, že skutečně bylo dosaženo toho, čeho dosaženo mělo být, že zkrátka ta návštěva je úspěchem, tak jak se to říká hezky před televizními kamerami. Tak každý jsme mluvili možná s jinými a možná se stejnými lidmi z okolí premiéra Babiše. Já jsem cítil obrovské jakési uvolnění, je to cítit mezi lidmi, kteří tuhletu návštěvu nějakým způsobem dávali dohromady, že to proběhlo z pohledu tedy lidí, kteří se to účastnili úspěšně, že ta nervozita možná, které hovořil také napůl vážně, napůl v legraci, premiér Babiš opadla, že ta nejdůležitější část toho třídenního programu po toho třídenního programu tedy skončila a v tuto chvíli ta interpretace toho je taková, že premiér Babiš během té schůzky řekl to, co chtěl říct, že upozornil ty problémy, které on považoval za důležité, které se z velké části kryjí s tím, co, alespoň podle toho, co říkal v rozhovoru s Michalem a co během toho tiskového briefingu také zmínil v tom hotelu, co zároveň považují za důležité a za relevantní Spojené státy, těch věcí, kde se problémy a jejich potenciální řešení překrývají, je možná více, než na první pohled vypadá, přestože přirozeně existují věci, kde Spojené státy a Česko mají na věci různý názor, ale jsme zmínili několikrát například ona cla, respektive zvýšení výrazné cel na dovoz evropských aut,
do Spojených států, tak tohle je věc, kde ani Spojené státy sami nemají jednotný postoj, jak k tomu přistupovat, a uvidíme, jak se tahle ta věc zejména tady uvnitř administrativy vyvine. Naprosto klíčové bylo to, že se ti dva muži potkali, protože si myslím, že zásadní roli, zejména u některých politiků, a patří mezi ně například Donald Trump, samozřejmě hraje osobní chemie. Hraje to, jak si kdo padne do noty, a z toho, co jsme měli možnost slyšet o tom, jak ta jednání vypadala, jak probíhala, jak přátelsky se to celé vyvíjelo, tak si myslím, že v tomto ohledu, bezesporu v tomto ohledu, bylo učiněný velký krok dopředu. A samozřejmě nesmíme zapomenout na to, co jsme opakovali v průběhu celého odpoledne. To znamená, poslední český premiér tady na oficiální nebo na návštěvě Bílého domu byl v roce 2011. Byl to Petr Nečas. Po skoro 8 letech je tady opět český premiér, a to je ta nejdůležitější zpráva tohoto dne. Je to zpráva, která opravdu posouvá ty americko-české vztahy zase o kus dál. Tak tomu, co řekl Michal, možná jenom ještě drobnou poznámku. To není tak, že by se česká diplomacie nesnažila získat návštěvu pro vrcholného představitele exekutivy tady ve Washingtonu. Já vím z vlastní zkušenosti, že se o tom o to pokoušela skutečně dlouhodobě. Otázka přirozeně je, zda existovalo nějaké velké téma, které by Česká republika s Amerikou řešila. Evidentně neexistovalo, protože Spojené státy prostě řešily jiné věci, zejména za Baracka Obamy. Ten odklon od střední Evropy byl naprosto flagrantní, byl jasný. A zdá se tedy, že ten příklon teď ke střední Evropě z geopolitického hlediska nahrál také téhleté zkoušce tady. Ale zároveň je pravda to, co říkal premiér, co říkalo spoustu lidí okolo něj, že x dalších zemí stojí o přijetí v Bílém domě a nedostalo se to přijetí. Stojí o návštěvu šéfa diplomacie, stojí o návštěvu jiných členů americké administrativy, chtějí si řešit konkrétní problémy, chtějí se dostat na tu geopolitickou mapu, než jsou. Voláme se tady zrovna, projíždí akorát náklaďák, ale my si slyšíme přesně, ale skutečně to, že se potkali tyhle dva státníci, je velkým úspěchem, jakoli potenciální důsledky téhleté schůzky konkrétně viditelné mohou na sebe nechat chvilku čekat ještě. Určitě platí, že světová politika a mezinárodní politika je velmi složitá chemie, tentokrát všechny ty přísady zapadly tak, že to všechno dopadlo dobře pro Českou republiku, protože bezesporu tato návštěva dobrou zprávu pro Českou republiku je. A my za tu zprávu děkujeme. Děkujeme Michalu Kubalovi, děkujeme Martinu Řezničkovi do Washingtonu. Pánové, díky moc. Hezký den. Díky, dobrou noc. Zásadní sdělení. Padlo teď možná důležitá otázka, zda Donald Trump zavítá také do České republiky, protože zatím to tak skutečně desítky let bylo, že američtí prezidenti do Prahy jezdili. Jeho předchůdce Barack Obama samozřejmě také, ale tak to už je otázka až pro příští vysílání a až pro příští týdny, měsíce a roky. Teď ještě se zeptáme vás, pánové, ve studiu na závěr zhodnocení schůzky, jak se na ní bude vzpomínat. Pár slovy každý z vás. Pane Jochu. Vždycky je dobré, když český premiér, a to jakýkoliv český premiér, je přijat americkým prezidentem. Staví to váhu České republiky na vyšší úroveň, než by to odpovídalo naší velikosti a moci. Pro nás je to dobré. Petr Boháček. Myslím, že je to určitě zásadní krok, že se ta schůzka stala, ale to je asi tak všechno, co o tom opravdu můžeme říct. Myslím, že to z tohohle hlediska může být málo, co se týká té substance, co se týká toho opravdového, co si mezi sebou Donald Trump a Andrej Babiš řekli, a myslím, že bychom měli tu laťku mít trošičku výš a čekat to velké téma a nějakou velkou tématiku. Chemie ano, reálný dopad ne. Překládám to dobře. Přesně tak. Teodor Marjanovič, míníte se? Já si myslím, že tato schůzka má být kritizována z dvou důležitých věcí. Jedna je, že měl velmi chabou sestavu, že s sebou neměl ty ministry správné, na tom jsme se tady dneska shodli. Myslím si, že by to velmi jako povýšilo vlastně to setkání do jiných rovin. Že se tak nestalo, myslím, přičítám prostě tomu, že Andrej Babiš tohleto buď neodhadl, anebo se snaží prezentovat, jako že vlastně on je ten jediný, který o všem rozhoduje a nikdo jiný mu vlastně nemá právo do toho, co mluvit. To je jedna věc. A druhá věc je to selhání dílčí, o kterém tady právě mluvil Dan Aníš ještě před chvílí, a to je, že vlastně se nebavili vůbec o Afghánistánu a že tam nepadla zmínka o obětech, které Česká republika přináší v Afghánistánu, a o tom, jestli teda Američané se stáhnou z Afghánistánu, jestli to teda tím pádem bude znamenat i konec té české mise, jak vůbec v tomto ohledu se tedy to všechno bude odvíjet dál. To myslím si, že jsou dva takové velmi jasné záporné body. Jinak si myslím, ale samozřejmě, že je dobře, že český premiér tam byl. Ukazuje se, že Amerika má opět nejenom o nás, ale i o celý tento region zájem, což je dobře.
Díky moc vám všem za analýzu. Byli s námi Teodor Marjanovič, Petr Boháček a Roman Joch. Pánové, vám všem moc krát díky za postřehy, díky za kontext. A mějte hezký večer. Naschledanou. Děkujeme. Děkujeme. Já možná jen doplním, že samozřejmě další analýzy, další dost možná kritika přijde záhy, protože my samozřejmě i celé zítřejší vysílání ČT24 budeme této, ať už o tom říká, kdo chce, co chce, zlomové návštěvy minimálně z toho časového hlediska věnovat. Budeme oslovovat zástupce jednotlivých politických stran, kteří až doposud zněli unizono jedním hlasem, že návštěva Donalda Trumpa ve Washingtonu, ať už by se dojednalo cokoliv, tak je minimálně pozitivním signálem, že se v americko-českých vztazích něco odehrává. Další analýzy a komentáře očekávejte už ráno ve studiu 6. Budeme pokračovat v kontinuálním vysílání a samozřejmě i ve večerních pořadech České televize. Ano, ale teď ještě, abychom tedy nevstupovali do dalšího dne nepoučení, pojďme si připomenout, co český premiér sdělil novinářům hned poté, co opustil Bílý dům. Slova Andreje Babiše právě teď a já, Jirinda Bartošová, přejeme hezký večer. Děkujeme za pozornost, dobrou noc. Takže dobrý den, dámy a pánové. Já myslím, že pro Českou republiku je dnešní den velice důležitý. Měl jsem možnost otevřeně hovořit s prezidentem Spojených států amerických Donaldem Trumpem a je to de facto návštěva po 8 letech. Já jsem ve svém vystoupení před médií mluvil o tom, že je to symbolické, že to pozvání a ta návštěva se uskutečňuje dnešní den, když má náš první prezident Tomáš Garrigue Masaryk výročí narození. To znamená, že já jsem taky konstatoval, že Spojené státy jsou náš dlouholetý spojenec, že stáli u toho a Tomáš Garrigue Masaryk, dokonce jeho manželka byla ze Spojených států a tady trávil čas předtím, než jsme získali samostatnost 100 let před těmi lety, 1918. No a od té doby vlastně Spojené státy jsou náš spojenec. Dnes jsme spojenci v NATO, my si připomínáme 20 let vstupu do NATO, co je samozřejmě garance naší bezpečnosti. Je to důležitá aliance a naši vojáci samozřejmě společně s americkými bojují proti mezinárodnímu terorismu. Dále jsem mluvil o tom, že tento rok si připomínáme 30 let od sametové revoluce. To znamená, to je nejdůležitější událost v dějinách naší země a že to je právě před 30 lety, že jsme získali svobodu a demokracii a to je to nejdůležitější. To znamená, že naše vztahy se Spojenými státy se neustále ekonomické se zlepšují, náš obrat stoupá, dokonce Spojené státy jsou přebytkové vůči České republice. Velký potenciál je našich vztahů. My jsme v rámci návštěvy tady navštívili univerzity a vědecké centra, protože, jak všichni vědí, přicházíme s tím projektem Česká republika Země pro budoucnost a jedním z těch pilířů například ty strategie umělá inteligence a musím říct, že jsem byl velice nadšen, když jsem viděl například tady na Univerzitě Marylandu ty výsledky. To jednání s panem prezidentem bylo velice konkrétní. Musím říct, že měl skvělou náladu, je to velice příjemný společník. My jsme relativně i dlouze mluvili s manželkami. Pan prezident se zajímal o vlastně rozdělení Československa, jak je to mezi Českou republikou a Slovenskem. Samozřejmě navštívil Československo v roce 1990. Má skvělé vzpomínky na naši zemi. Já jsem samozřejmě zopakoval pozvání našeho pana prezidenta. Potom jsem pana prezidenta se mu navrhnul, že by
že by mohla přijet jeho dcera Ivanka Trumpová, která pracuje v Bílém domě, a na také toho pan prezident jí zavolal a měl jsem možnost se s ní seznámit, a že by přišla na nějakou business konferenci do Prahy, kde by jsme mohli dále pokračovat v těch jednáních o rozvoji našeho, naší ekonomické spolupráce. Bavili jsme se samozřejmě o našich závazcích NATO. Já jsem byl připraven ten graf, kde skutečně od roku 2015 jsme nastoupili jasnou trajektorii plnění našich závazků. Naše ministerstvo obrany samozřejmě mění systém nákupu, který bude zohledňovat i naše strategické závazky v rámci NATO. Bavili jsme se o samozřejmě kybernetické hrozbě, bavili jsme se o energetických záležitostech, o plynovodech, o LNG. Takže já myslím, že jsme probrali veškeré témata. Taky velké téma byla Sýrie, kde já jsem vlastně navrhl panu prezidentovi, je důležité, aby jsme ti, kteří mají do toho, co mluvit, a kteří jsou u toho na Blízkém východě, vyřešili ten problém těch uprchlíků, protože tam je 6 milionů lidí, kteří čekají na návrat domů, a je samozřejmě důležité, aby, si myslím, že Spojené státy by měly taky v tom teritoriu v diskusích s ostatními zeměmi, které jsou tam zainteresované nebo jsou přítomné, se snažit ten problém řešit. Takže to setkání bylo velice příjemné, velice otevřené, byla celkem dobrá nálada, jsme se víckrát zasmáli. Já myslím, že ze strany Spojených států tam byla de facto nejsilnější sestava, jaká tady vlastně je. To znamená, že tam byl viceprezident, byl tam ministr zahraničních věcí, byl tam poradce pro bezpečnost, byl tam poradce pro kybernetickou bezpečnost, byl tam hlavní poradce pro obchod, takže vlastně nejsilnější sestava, co si myslím, že ze strany Spojených států dává velký význam naší zemi, velký význam spolupráci s Českou republikou. Takže já jsem rád, že jsem měl tu možnost reprezentovat Českou republiku. Po 8 letech přijetí v Bílém domě ne každá země má tu příležitost, v podstatě zve mi V4 z premiéru, pokud se nepletu, jsem jeden z mála, když tam byl polský prezident. Takže je to důležité a já myslím si, že jsem s panem prezidentem navázal celkem dobrý osobní vztah, a to jednání bylo velice příjemné, otevřené, a budu mít na to určitě skvělou vzpomínku. Důležité je, aby jsme skutečně to, co jsme si řekli, zrealizovali. A taky velké téma byla Evropa. Já jsem apeloval na pana prezidenta, aby skutečně, že by nebylo dobré, kdyby zaváděl cla na auta, že by to poškodilo naši ekonomiku. Informoval jsem ho, že jaký automobilový průmysl máme, jaké jsou naše samozřejmě i ekonomické vztahy s Německem, co je vlastně náš nejdůležitější partner dneska exportu. Takže já myslím, že to vnímal, a otázka je, on si vlastně stěžoval na to, že ty jednání ze strany Evropské unie nejsou úplně, jakože nemá z toho úplně nějaký dobrý pocit. Naopak mi říkal, že s tou Čínou se to posouvá dopředu, ale že s Evropou je to těžké. Včera tady byla komisařka Maelströmová, tak já budu chtít na Evropské radě, aby jsme byli informováni, co vlastně bude dál, protože termín, který má pan prezident, ale to není ani termín, ale lhůta, která se očekává nějakým způsobem na jeho reakci, je někdy 18. května. Je otázka, jestli on následně
pokud se nepohneme v těch jednáních, nebude čekat na nový parlament, na novou komisi. Já jsem apeloval na ně, že skutečně by to nebylo dobré pro nás a že je potřeba vlastně tyto dvě obrovské ekonomiky, Evropská unie a Spojené státy, aby se dohodli, aby našli řešení, které je vzájemně výhodné pro obě strany, protože si myslím, že to bylo velice, velice nešťastné, tak to bylo vlastně velice, velice důležité a myslím si, že pan prezident to vnímal. Pro mě nejdůležitější je, že jsem aspoň, mám takový pocit, navázal nějaký vztah, že jsme si to řekli, že si myslím, jsme to vnímali pozitivně, on má velice pozitivní názor o České republice, má skvělé vzpomínky, mluví o naší zemi jako o skvělé zemi, o skvělých lidech. Já jsem samozřejmě i v tom vystoupení mluvil, že Česká republika je skvělá země, skvělí lidi, kteří jsou kreativní, inovativní a mají bezlimitní možnosti. Takže a taky jsem vlastně v tom prvním vystoupení řekl, že jsem se díval na jeho řeč Stav Unie, znamená 2019, State of the Union Address, kde mluví o tom, o jeho plánu udělat Ameriku, Make America Great Again, a že já mám stejný plán samozřejmě udělat, aby Česká republika byla zase tam, kde si zaslouží, na špičce Evropy a mezi předními zeměmi v ekonomice a ve vědě a výzkumu na celé planetě. Takže v tomhle si určitě jako rozumíme, takže za mě velice dobrý pocit a myslím si, že máme velký potenciál skutečně ty vztahy teď rozvíjet a proměnit na vzájemný biznis a vzájemnou spolupráci. David Miřovský, Česká televize. Pane premiére, mě by zajímalo, která témata dominovala těm částem jednání v oválné pracovně a potom následně v rámci jednání delegací a také kolik jste věnovali času jednání o kybernetické bezpečnosti, jestli jste mluvili o té kauze čínských firem Huawei ZTE. No tak my jsme v oválné pracovně relativně dlouho diskutovali s manželkami, takže ten potom na to bilaterální pro mě bylo méně času, tak jsme se bavili o dětech, o Československu, o rozdělení, jo, jak se baví manželské páry. Pan prezident se zajímal o různé věci, takže to bylo velice jako neformální. No a potom já jsem měl možnost s ním mluvit sám. A to oficiální jednání, já myslím, že ty naše vztahy, rozvíjení obchodu, závazky na to, tam je to jasné. Já jsem hlavně apeloval na to, na ty tarify s Evropskou unií, tomu jsem věnoval relativně velkou pozornost. Řekli jsme si teda o našich potenciálních akvizicích v zbrojeném průmyslu. Ohledně toho cyber, byli přítomen, já jsem pozval toho našeho kybernetického ataše. Já myslím, že v tomhle směru ta spolupráce je taky jasná. My vnímáme jejich vlastně názor, jejich starosti z hlediska kybernetické bezpečnosti. Potom jsem zvedl i to téma Sýrie, Evropská unie, takže nedá se říct, že bychom věnovali něčemu extrémně delší čas oproti ostatním, ale myslím si, že ten důraz mý straně byl hlavně na to a jsem apeloval několikrát, aby vlastně nedošlo k nějakému střetu v obchodě mezi Spojenými státy a Evropskou unii a samozřejmě s dopadem na Českou republiku. Pane premiére, jak pan Trump reagoval na to pozvání na návštěvu České republiky? To je jedna věc. A druhá věc, vy jste mu skutečně vezl jako dar tu zbraň ČZ-u a bavili jste se i o těch investicích, které zbrojovka z Uherského Brodu tady chce dělat? Ano, ano, já jsem, ten dárek,
který jeden deník nějak zjistil, nevím jak, tak je to pravda. Já jsem, tím, že to bylo protokolálně odevzdané, tak já jsem si nechal tady v hotelu vytisknout kopii ty fotky, tak jsem to dal osobně, aspoň tu fotku panu prezidentovi. Taky jsem mu dal můj mail, protože já jsem mu psal 19. ledna 2016, kdy jsem ho zval na návštěvu České republiky a to ještě nebyly ani primárky a tehda mi moji poradci říkali, že on určitě nevyhraje. Tak to jsem mu taky dal, aby... protože tehda mi i odpověděl, takže to byly takové záležitosti osobního charakteru. A teďka jsem zapomněl tu otázku. Ano, samozřejmě, zbrojovka určitě. Já jsem ho informoval o tom, že Československo a ČZ Uherský Brod vznikla 1936, že jsme byli největší výrobce vlastně zbraní na světě a je škoda, že po revoluci jsme upustili od tohoto průmyslu. Dneska se tam znovu vracíme. Informoval jsem ho o tom, že jak jsme byli v Izraeli před třemi týdny, že tam taky vlastně vzpomínají, protože ten dar je, to je o těch skvělých českých ručičkách, o těch zručnosti a schopnosti našich lidí dělat skvělé výrobky a má to obrovskou tradici, takže naše firmy tady investují, vytvořili tisíce nových pracovních míst a samozřejmě tato firma Zbrojovka má tady plány a chce rozšířit tady výrobu, myslím, že o 500 dalších lidí, takže to si myslím, že je velice, velice pozitivní. Ta reakce na vaše pozvání do České republiky nebo na pozvání? Já jsem to zdůraznil, delegaci byli přitom, já jsem mu i navrhl, že pokud samozřejmě by zase se chtěl setkat s nějakým státníkem v Evropě, takže Praha je připravena ho přivítat. No a potom víceméně jsem mu navrhnul, protože teď byl pan velvyslanec u pana prezidenta Zemana a domluvili se, že udělají nějaké business fórum česko-americké, tak jsem požádal pana prezidenta, že by mohla přijít jeho dcera Ivanka Trumpová. No a to konto, on řekl sekretářce, aby ji zavolali, ona přišla, tak jsem měl možnost se s ní seznámit, česky nemluví, mluví anglicky a víceméně ona je na ten biznis orientovaná, takže jsem ji pozval a uvidíme, jestli by přišla na to business forum, o kterém vlastně jako první mluvili náš prezident Zeman s velvyslancem. No a co se týká toho pozvání, tak pan prezident samozřejmě velice pozitivně mluví o naší zemi, ale neřekl, že by přišel. Děkuji, další dotaz se znám. Pavlína Kosová, Seznam zprávy. A pane premiére, mluvil jste například o tom, že český prezident Miloš Zeman by mohl přijet sem do Bílého domu, přeci jen spekulovalo se o tom, jestli tady dostane vůbec a kdy tuto pozvánku. A pak bych se chtěla zeptat ještě tedy na to, že když končil toto termín oválné pracovně, tak tam vlastně došlo k tomu, že novináři se začali pana prezidenta Trumpa ptát na jiná témata, řekněme na české poměry to někdo nestandardně. Tak dokážete si představit, že tak by to mohlo vypadat i v České republice? Ne, tak novináři začali křičet, tak já jsem ani vlastně, oni všichni křičeli najednou. V České republice by to mohlo jedně fungovat tak, že bych na úřadě vlády vlastně nezval mluvčí na tiskovky a že bych sám si přiděloval slovo, jak to dělá pan prezident Trump, ale já si nemyslím, že u nás by tohle takhle fungovalo, tak to je jejich záležitost a já jsem sledoval na YouTube i ty jiné přijetí a tak je to vždycky, takže to je bez komentáře. A co se týče tady pozvání pana prezidenta? Já jsem informoval pana prezidenta o tom, že samozřejmě našemu prezidentovi vytvářejí někteří lidi nějaký image, že by byl nějak, nevím, jak orientovaný, no tak samozřejmě náš pan prezident bojuje za zájmy českých firem,
v Číně nebo jinde a tam nebylo řečeno, o tom jsme nemluvili, jestli teda by sem přišel nebo nepřišel. Pan prezident je spokojený, že termín dostala Česká republika. Momentálně jsem premiér já, tak jsem měl tu možnost reprezentovat, co si nesmírně vážím, ale konkrétně nebyla téma, že o tom jsme se nebavili o nějakém přijetí. Pane premiére, mluvili jste také o dostavbě českých jaderných elektráren. Přišlo na toto téma? Ano, byl tam ministr energetiky, kterým jsem už jednal v Praze, takže to jsme vzpomněli krátce. Já myslím, že Spojené státy vědí vlastně v jakém stavu, samozřejmě náš jejich velvyslanec o tom informuje a já jsem akorát teda řekl, že určitě ta soutěž bude transparentní a musíme se na to jako připravit a samozřejmě, že Spojené státy, jejich firma Westinghouse má taky šanci, oni údajně vlastně připravují nějakou technologii modulárních bloků, ale ta bude hotová za 2 roky, ale nic konkrétního jiného nebylo. Víceméně to bylo stejné, jak jsme jednali v Praze.